Zdravím, šéfe. Přišel jsem hned, jak to šlo. Posaď se, Tome. Máme tu Špicla. Ne. Koho? Celou noc jsem nespal, jak jsem se na to snažil přijít. Říkal jsem si, že by to mohl být někdo, komu neplatíme slušný podíl. Člověk bez peněz, co by chtěl od Morella na nový oblek. Frank byl pryč, tak jsem zašel do trezoru pro účetní knihy, abych se podíval, kdo vydělává hodně a kdo málo. A co jste zjistil? Ty knihy jsou pryč, Tome. Frank. Znám ho přes 50 let. Všechno, co mám, jsem získal s ním. A v těch knihách je zapsaný každý vydělaný dolar i každý zaplacený cent. Jestli je Frank předá federálům, je konec. Jestli má Frank v tomhle městě k někomu úctu, jste to vy. Musí to být nějaký nedorozumění. Volám mu už od rána. Byl jsem u něj doma. Je pryč. Jeho žena i dítě. Ale proč? To nevím. Jistě měl své důvody. Možná pořád žere ta čupka. Ta, co jste chtěl utopit. Jo. Ta, co jsem pak zastřelil, když mi to nedovolil. Byl jsem pitomec, Tome. Ale záž nezáž, ty knihy musíme dostat zpět. Zmáčkni všechny naše donašeče. Zjistě, co kdo ví. Když najdeš Franka, najdeš i ty knihy. A když je nebude mít u sebe, dostane z něj, kde je najít. Potom udělej, co musíš. Vincenzo na tebe čeká s čistým vozem. Tommy. Tohle musíme držet pod pokličkou, Tome. Začni u Biffa, ale nic mu neříkej. Dám ti novou čistou káru. A takovou malou specialitku, jestli chceš. Tohle je blbej den, Tome. Až Frank uvidí Luparu, bude vědět. Staré způsoby fungují. Tohle by mě nenapadlo. Ne u Franka. And now for the latest news. The Navy is today continuing its search for the remains of those brave souls lost aboard the airship USS Akron. The Akron was destroyed in a violent thunderstorm off the New Jersey coast Tuesday morning with the loss of 73 of 76 aboard. The disaster stands as the worst aviation accident on record. Yesterday, one of the survivors, Lieutenant Commander Herbert B. Wiley, spoke to members of the press and gave a brief account of the tragedy. He also spoke of the survivors' rescue by the German tanker, Phoebus. President Roosevelt has described the loss of the Akron as a national disaster and said that he grieves with the wives and families of the... Tome, tak o co jde?
Slyšel jsi teď něco zajímavého? Co by mohlo zajímat i Dona? To záleží. Nakolik bys to cenil? 20 babek. Co takhle 40? Tak to vyklop. Ve městě je FBI, mají tu nějaký kšefty s Morelem, ale o co jde, nevím. Kde jsi to slyšel? Malej Tony vožral u černý kočky nějakýho chlapa a odvezl ho domů. Vytáhnul z něj spoustu věcí. Zajdi za ním. Tak fajn. Díky. Bylo mi potěšením, Tome. Welcome to a WLH sports report. There's a sense of anticipation as we await the start of the big game. Our very own Lost Heaven Lancers are out on the road, deep in enemy territory as they take on bitter rivals, the Empire Bay Cannons. This year's Gold Series is shaping up to be one of the best on record, with both teams matching one another blow for blow. Despite the Cannons' home field advantage and an early lead in the series, the Lancers have bounced back and have really taken their rivals to task. Many of the plaudits and column inches have been dedicated to one man. Lancers pitcher Bunny Smith is one of this year's standout performers. And with this series tied at 3-3, he may well be the key man that brings the Whitman Trophy back to Lost Heaven. But doing so will be no easy task, as standing in his way is opposition captain Foghorn Jack Seidel. His solo home run in the bottom of the fifth inning of Game 5 turned events in favor of the Empire Bay team. Victory was canceled out by the Lancers in Game 6, and we now have a powder keg finale that is sure to have everyone glued to their radios. Can Bunny Smith bring it home for Lost Heaven, or will the Cannons' towering redhead have the final say? WLH 570 Lost Heaven Radio will carry live coverage of the final game of the Gold... Všechno v pořádku? Tome? Ne, to není. Co je s tím chlapem od federálu, co si ho vez domů? Přišel na drink, skončil u 10. Hledal lidi na hlídání nějakýho úkrytu. Kde? V Oak Hill, na rohu Pine. Dal mi 10 babek, abych ho tam odvezl a držel hubu. Vypadlo z něj, že radní Giloty vyjednal nějakou dohodu mezi Morelem a FBI. Chystali se tam na někoho zakleknout. Proč nám to kurva neřekl? Ale řekl, Tome. Hned jsem s tím šel za Frankem. On to Donovi neřekl? Ne, neřekl. Tome, co se děje? The coverage of Game 7 of the Gold Series. And by the looks of it, ladies and gentlemen, we'll be underway any minute now. The crowd here in the Armory are restless. You can almost taste the tension as we approach this, the deciding game between these two famous rivals. More than a little bad blood between them and more than a couple of nasty flare-ups in recent years. Of course, this occasion, more than any other, could prove feisty, what with the drama that closed out the previous game. That, of course, saw the Lancers win to tie the series, and it's not often Empire Bay and Lost Heaven can boast the game's best covering hitter and pitcher, respectively. I refer, of course, to Foghorn Seidel, a man mountain with a shock of red hair, and Lancers star, Bunny Smith. Speaking of Smith, he is jogging, I suppose you'd say, between his teammates, issuing last-minute orders. They seem responsive to whatever he's saying. He commands respect from his team, that is for sure. My goodness, there must be some nerves among some of the younger Lancers, Elms, Graveson, and Nicholson. Smith seemed to have pepped them up. That's good to see. That's what a good captain does. The Cannons lineup is meandering over to the home team dugout. The Lancers are slowly taking up their position, so we can't be too far away from the opening pitch here at the Armory, the home of the Empire Bay Cannons. Stay with us for more. Big test coming up. Finally got a date with that someone special. A job interview. Each time you need a boost of focus, drive, and determination, look no further than Swift Cola. Proven to increase attention and mental clarity. When you need a lift, reach for a Swift. The mission of Lost Heaven Radio, our city's public service broadcaster, is to serve you.
Start your day with WLH 570. Tady to bude. Doveď mě k těm účetním knihám, Franku. And we return now to coverage what could be the final play of this game and the series between the Lost Heaven Lancers and the Empire Bay Cannons. A quick reminder that this final inning is being brought to you by Swift Cola. When you need a lift, reach for a Swift. It's not only a taste sensation, it's guaranteed to increase focus, drive, and mental clarity. Pick up a bottle of Swift Cola today. And as we are coming to a close, let me thank today's other sponsors, Big Break Cigarettes and Lost Heaven Courier. Both of these teams could be said to be entering golden eras. Each team has a star player at the core with promising youngsters set around them. I refer, of course, to Smith. Musím mít nějakou slezinu. Snad tě nevezou na letiště, Franku.
Pane bože, oni ho chtějí odlifrovat letadlem. Kurva drát, tohle je blbý. Co se děje? Jsou od FBI. Jde o nějakou předávku. Někoho někam převážej. Předávku komu? Dívejte se, kam šlapete. Ti chlapi u letadla vypadali jako gangstři. Jak dlouho to ještě potrvá? Mám každou chvíli letět. Že by dokud ten jejich vězeň neodletí? Spousta těch lidí nevypadá jako policajti. Ah, ty máš ale nervy. V tichosti dojedeme a jedeme domů. Mně nikdo nic neříkal. Morello, nemá ani tolik sí, aby se tu ukázal. Kvůli kryse jako ty? Ne. Nastup si. Celky nebo tak. Práskači a účetnictví. Tak dostali Caponeho. A tak teď skončí v base i Ennio Salieri. Dneska je dobrý den, kamaráde. Ah!
Tome. Franku. Posílá mě Don. To jsem si domyslel. Mrzí mě, že si to zrovna ty, Tome. Chceš mu něco vzkázat? Přál bych si, kdyby se to vyvrbilo jinak, ale Morello mě nakonec dostal. V pořádku, můžete vylézt. Morello mi nabídl prostý obchod. Do nový účetní knihy za naše životy. A letenky pryč odtud. Už si ty knihy předal? Nejsem pitomec, Tome. Jsou v bezpečí. Morello čekal na tohle. Tohle je klíč od schránky v Grand Imperial Bank v centru. Slíbil jsem Morellovi, že mu ho dám, až bude letadlo připravené k odletu. Před odletem si ho měli vyzvednout jeho lidi. O ty jsem se postaral. Pošli do letadla. No tak máš, Alice. Nastupte si. Franku, musíš letět s námi. Teď to nejde, zlato. Jen se běžte připoutat. Máme tu ještě s Tomem nějaké důležité jednání. Ale Franku... Nastupte si, Marš. Kvůli Alice. Kvůli mě. Nastupte, sakra, do toho letadla. Už ti zaplatili? Jo. Teď máš výplatu dvojitou. Doprav dámy kamkoliv si řeknou. Ano, pane. Děkuju ti, Tome. Pane bože, Franku. Proč jsi od nás nenechal pomoct? Asi už jsem z toho chtěl ven. Tak nebo tak. Jsem unavený. Z věčního lhaní svojí ženě. Z věčního kontrolování auta před každou nedělní výjížďkou. Z věčního čekání na den, kdy mi Don provrtá čelo. Zatraceně, Franku. Kde tu máte bezpečnostní schránky? Kolegy opatroníš, pane. Díky. Dneska je krásně, co? Aha. Doufám, že se držíte dál od problémů. Potřebuju přístup k bezpečnostní schránce. Na Franka Coletio. Ach ano, pan Angelo? Jo. Pan Coletti se zmiňoval, že možná přijdete. A že vás máme pustit. Prosím, pojďte za mnou. Knihy jsem našel
a všechny stopy po sobě zamet. Salieri se na nic neptal. No, Frankovi mluvil naposled na jeho pokoj. Pak už nikdy. Moji hoši jsou z tebe nervózní, Marku. Jen jsme se Sergiem přišli vyjádřit úctu, to je celý. Franka jsem znal dlouho. Skoro tak jako tebe. Dobrý chlap. Chytrej. Věrnej. Věrnej svojí ženě. A taky věrnej svojí dceři. Zaslouží si uctit Eniel. Možná. Ale já teď musím koukat na náhrobek se jménem jeho dcerky. Je to mizerie.